Čau, tady Slay, vítejte zpátky u kariéry za PSG v Premier League a dneska nám začíná naše cesta Ligou mistrů. Pojďme si teda projít všechny skupiny, my jsme ve skupině B, proto jsem začal od háčka od poslední skupiny a pojedeme nahoru, aby jsme si ukázali, kde teda jsme a zároveň si zobrazili všechny ostatní skupiny. Takže ve skupině H je Liverpool, Sevilla, Gladbach a Shakhtar, tak myslím, že Liverpool má jistý postup, ale otázka je, kdo se umístí na tom druhém místě. Ve skupině G je Barcelona, Dortmund, Monaco a Atény. Tahle skupina by měla asi dopadnout tak, jak je teďka seřazená. Skupina F, Real, Lyon, Lazio a Dynamo Záhřeb, tak Lyon a Lazio si to asi rozdají o to druhý místo. City, Neapol, Galatasaray a Lokomotiv, Moskva, tak to by podle mě zase mělo skončit tak, jak je to rozlosovaný. Skupina D, Lipsko, Chelsea, Nice a Genk, tak myslím, že Lipsko, Chelsea jsou jasný postupující. Skupina C, United, AS Řím, Rennes a Moskva, tak tady zase United a Řím jsou podle mě jasný postupující. No a naše skupina jsme my, Villarreal, Benfica a Fenerbahce. Určitě to není lehká skupina, ale postoupit bychom s ní 100% měli. No a ve skupině A je Bayern, Atalanta, Ajax a Apoel, takže myslím, že Apoel určitě vypadne a uvidíme, kdo spolu s Bayernem postoupí z dvojice Ajax Atalanta. Pojďme se ještě jen tak ze zajímavosti kouknout, jestli tady někde nemáme nějaký naše český zástupce. Viktorka Plzeň v evropské lize ve skupině s AC Milan, Anderlechtem a Häckenem. A máme tu ještě někoho z Česka. Máme tu Spartu ve skupině s Frankfurtem, Mindylandem a Laskem. Snad si ji povede postoupit a Slavie by měla být asi v konferenční, jestli se nepletu. Jestli je to tak jako v realitě. Nebo tady Slavie vůbec není. Jo, vypadá to, že Slavie tu vůbec není, tak Slavie vůbec nemáme v evropských pohárech, což je zajímavý. Každopádně nás jako první čeká Villarreal, tak pojďme naší cestu Champions League začít vítězně. Do tohle zápasu každopádně nastupuju bez zraněného Verratiho, takže ho nahradil Wijnaldum ve středu zálohy. Myslím si, že Wijnaldum je určitě kvalitní náhrada, i když samozřejmě byl fantastický Verratti a Paul Pogba tady bohužel minul, to je škoda, mohl si hnedka připsat rychlej gol, Foden to kvalitně protáhl. Foden se tu zase zleva natlačil před branku, ale opět byl neúspěšný. To je obrovská škoda, že není schopný proměňovat ty své tutovky. Pogba tady byl až druhej a nedokázal ani ten míč bohužel vybojovat. Neymar se u teďka jakž tak dostává za obranu, bohužel není tím rychlejším hráčem v tom sprinterském souboji. Skvěle hledal Fodena, bohužel zase neúspěšně, skvěle Pogba. Z toho bude přímák. Nebude. Jak to, když tam byla výhoda? Nedá se nic dělat. No, obrovská příležitost, o kterou jsem bohužel přišel. Ne, my prohráváme v tomhle zápase. Po tom, co já jsem měl třeba tak 4 tutovky, tak já dostanu ten první gol. To snad není možný. Pojďme se na to podívat. Já mám 0,6 očekávaných gólů. Vždyť já jsem je totálně přejel zatím. No nic, po čase to budu muset trošku prorotovat, protože tahle sesta zatím není schopná uhrát ten potřebný výsledek. Budu to muset trošku čerstvější hráče, kteří budou schopní na tom hřišti odevzdat víc, jak to, že tohle to Greenwood vyřešil takhle. Tak jo, nabídneme to Greenwoodovi, tady to dáme Di Mariovi, ten to dá. Chtěl jsem říct Wijnaldumovi, tam to bohužel nedal vůbec. Skvělý pas na Musialu a furt to není gól, jasně. Já nevím, v tomhle tom zápase se mi asi prostě nepovede skorovat, jenom protože ta hra nechce. Musiala, skvělé, technická střela, tyč, Greenwood. S obrovským štěstím, ale konečně tam je ten gól. Tenhle jsem potřeboval. Musiala, to není možný. Tohle není možný už. Takovou smůlu mám v tomhle zápase, ať si proto jde Foden. Nejde si proto Foden. Di Maria, jaký nemá špatný ten finish shot, ale nevěřím mu tolik jako Fodenovi. Ten vystřílil krásný střely. Teďka to Di Mariovi, ale hodně sedlo, to bylo luxusní. Wijnaldum. Ne. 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 Pane bože. Já tenhle zápas prostě nevyhraju. I kdyby se stalo cokoliv, tak já ho nevyhraju za žádnou cenu. Ta hra to prostě nechce. Tenhle zápas není snad ani možný vyhrát. Di Maria. Neuvěřitelný finish shot. Je to tam. 2-1. Zaslouženě, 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 zaslouženě. Teď se mi ulevilo. Tenhle zápas jsem prostě musel vyhrát a teďka už to pojďme jenom doklepat.
Nakonec zápasu tady přišla ještě červená karta krásně pro Villarreal, což je jedině fajn. A pojďme tu dát ještě jeden. Musí, ale nebo ne ještě jeden, ale aspoň jeden. Ne. Jako celý zápas, no lucky teko. Každopádně vítězství 2-1 se z toho zápasu prostě cení. Teď je tu ovšem zápas proti Nottingham Forest. Tady zvolím rychlou simulaci, myslím si, že by mohla stačit. A stačila 4-2, Musiala. Kimpembe a Juan Bernat, Icardi červená. To se nedá nic dělat. Přesvědčivě jsme vyhráli a to je důležitý. Teď je tu každopádně Carabao Cup, mě to nechce vystřídat Icardiho, prostě z toho zápasu netuším proč, ale dáme tady rychlou simulaci. A věřím, že to zvládneme, ale Carabao Cup je mi fakt jedno důležitější, bude FA Cup. I tak jsme ale vyhráli, Neymar a Messi dávali góly, takže jdeme do dalšího kola přes Bristol. Ovšem teď už tu máme těžký klání proti Arsenalu, které je na 5. místě, 10 bodů. Zatím se asi předvádí v docela dobrým světle, jak pojďme dát tiskovku a pak je porazit. Bude vaše série výher pokračovat, tam, že jsme ve skvělé formě, což je nespochybnitelný fakt. Dnes vás čeká proti týmu Arsenal opravdu souboj titánů. Kdo půjde na první místo? Arsenal nemůže jít na první místo, musíte uvažovat logicky trošku a matematicky. Po nedávné výhře proti týmu Bristol vás fanoušci velebí a očekávají další vítězství. Připravujete se z taktického pohledu nějak speciálně? Že byl to týmový výkon, žádná morálka, což je naprosto fantastický. Každopádně nevadí. Mám ready nejsilnější tým, mám pocit, tak s ním pojďme Arsenal zdemolovat. Tak jo, další velký zápas, který je před náma, už jsme jich týhle z té kariéře pár odehráli. Mám pocit, že snad všechny jsme i zvládli, že jsme maximálně remízovali a ztratili tak 2 body, což ale ve velkých zápasech není nějaká extra katastrofa. Tohle stále není dobrý začátek. Věřím, že to pak bude líp. Každopádně myslím si, že náš tým, nebo můj tým má určitě schopnosti na to, aby jsme tenhle ten zápas vyhráli, Arsenal snad i přejeli a prostě 3 body ponechali v Parku Princů. Neymar tady počkal skvěle, chytře na ten průběh Messiho a dává na 1-0. Tak ten dobrý začátek i potvrzujeme. A je to 1-0. Martin Odegaard s naprosto neuvěřitelnou střelou, jakože fakt wow, tohle to vymetl krásně. Se mu zase musí nechat, tohle naprosto nechytatelný. Krásná vnější rotace přímo do levýho horního růžku naší brány, tady s tím Donnarumma nemohl vůbec nic udělat, to se na něj ani nemůžu zlobit. Tohle to Odegaard fakt jako respekt za takovouhle střelu. Fakt jako krásně to trefil, neuvěřitelný. No a Greenwood ale na to může hned zareagovat. Je to 2-1. Rychlá odpověď. To je to, co potřebujeme, ale potřebujeme přidávat další góly, aby jsme svoje vedení jenom upevňovali. Foudnovi se teď pro změnu otevřela levá strana hřiště a nezaváhal. 3-1, je to tam před poločasem důležitý gól. Neymar skvěle naservíroval míč Foudnovi, ten toho využil. 4-1, hnedka na začátku druhé půle, to je prostě fantastický vstup do toho druhého dějství. Phil Foden faulovaný, předvedl předtím krásný solo skrz celý hřiště, fakt jako fantazie z jeho strany. Dokážu to ovšem já proměnit tu fantazii i v gol, na to bych úplně nesázel, protože mi to zatím vůbec nevycházelo, tenhle ale krásný. Neuvěřitelná branka Lionela Messiho. Odegaard se svojí střelou můžeš jít aktuálně úplně se zahrabat. Tohle z to, co trefil Lionel Messi, tomu se říká world class goal. Tohle trefil naprosto, ale naprosto neuvěřitelně. Tohle byla fakt jako paráda. Krásný padáček přímo do šibenice. Pane bože, na to se pojďme ještě jednou podívat. Tohle je fakt jako neuvěřitelný. Tady se zastav, změníme si kameru, skrém si tohle sto a pojďme si prostě vychutnat mistrovský umění Lionela Messiho v akci. Protože tohle trefil fakt jako famózně. Krásně si to načasoval, rozběhl se s klidem
a poslal to prostě přímo do šibenice. Ale úplně přímo, pojďme si tady zazoomovat ten balón. A tady to můžete vidět. Neuvěřitelný gol. Fakt jako nádhera. Tomuhle z tomu se říká opravdu fantastický gol. No a naše gólové představení ještě nekončí. Paul Pogba. Neuvěřitelná střela levou nohou. Tak tohle je přehlídka nejhezčích gólů v lize snad. Tohle to Pogba trefil opět fantasticky, tady přešel Partey a tohle opět krásná střela. Krásná, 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 pěkně trefená levou nohou, naprosto neuvěřitelně. Výborně, fakt jako skvěle, ten vstup do druhého poločasu se nám fakt povedl. Greenwood, pojď. Penalta. Let's go. Krásně jsem si na to počkal. Tomiyasu zařídil penaltu. Krásně. Ale tohle si nekopne sice Greenwood, ale kopne si to Phil Foden. Netuším, jaký mám penalty, jaký má penalty, ale vím 1000%, že on jde dneska na hat-trick. Tak mu ho pojďme dopřát. Phil Foden je tam. Jeho třetí gól. Hat-trick dokonán a Arsenal aktuálně demolujeme 7-1 v 70. minutě, ještě 20 minut času a my už jsme jim nastříleli 7 branek. To je fakt jako demolice v přímém přenosu. A ne demolice třeba posledního Norwiche, nebo nevím kolika to je Norwich, ale například, chápete, jak to myslím. Ale tohle je demolice klubu, co reálně usiluje o top 4 aktuálníma výkonama. Foden tady nabídl míč Greenwoodovi a ten zaváhal. To je škoda, to je škoda, to je škoda. Vystříháme Paula Pogbu. Když trefil neuvěřitelný gol, Messi si dá na technickou střelu. To je zajímavý, že on si na ně furt věří, když mu absolutně nešli zatím v téhle sérii. Břevno, škoda, Foden. On netrefí otevřenou bránu, no tak máš úžasný zápas a pak nedáš tohle. Ještě jednou to nabídne míč Greenwoodovi, věřím, že tentokrát nezaváhá, nezaváhal. 8-1. Naschledanou, 3 body zůstávají. Prostě a jednoduše v Parku Princů. Jako tohle to bylo neuvěřitelné, hlavně ta přehlídka těch gólů, ten gól Odegaarda, pak na to gól Messiho, následně gól Paula Pogby, fakt jako krása, co tu dneska padlo, fakt jako ukázka toho, co je Premier League zač, když PSG tam v realitě nepatří samozřejmě, ale chápete, jak to myslím, fakt jako fantazie, hlavně ten Messiho gól, to je jeden, to je asi nejhezčí gól možná, co jsem kdy ve FIFA trefil, jako takovýhle přímák fakt jako poslat. Tomu se říká něco. Tomu se říká něco. Fakt jako neuvěřitelný. Tohle byl úplně fantastický gol. A reklama na náš fotbal. Tak jo, zkusíme to tu ještě poslat dopředu. Vyhráli jsme prostě 8-1. Je tu každopádně další klání Ligy mistrů po demolici Arsenálu. Tentokrát proti Fenerbahce, který je papírově jasně slabší. Pojďme zkusit rychlou simulaci. Nemusí to být, toho jsem si samozřejmě vědomý, ale chci to zkusit. Vyhráli jsme i tak 3-1. Icardi ještě nedal penaltu. Neymar, Greenwood a Musiala nám zajišťují další 3 důležitý body v rámci Ligy mistrů. Teď nás tu ovšem čeká opět Premier League 15. West Brom. Já opět použiju rychlou simulaci. Možná se to někomu z vás nelíbí, že je používám moc často, ale mě to vyhovuje v těch zápasech, který není úplně potřeba hrát. Tady jsme zase vyhráli 4-0. Musiala, Greenwood, Di Maria a Greenwood, takže Greenwood dvakrát. Super výkon od něj. Každopádně dneska tady už epizodu ukončíme, věřím, že jste si ji užili, jestli jo, určitě nezapomeňte napálit like, jestli jste tu nový, určitě nahoďte odběr se zvonečkem, ať vám neuniknou nový videa a já se na vás těším u dalšího dílu, který doufám, že bude aspoň tak skvělý jako tenhle stát.